Vyslechneme text Božího slova a prosím, abyste k němu povstali. Budu číst text ze Zjevení 21. kapitoly 22. až 27. verše. Avšak chrám se v něm nespatřil. Jeho chrámem je Pán Bůh všemohoucí a Beránek. To město nepotřebuje ani slunce, ani měsíc, aby mělo světlo. Září nad ním sláva Boží a jeho světlem je Beránek. Národy budou žít v jeho světle, králové světa mu odevzdají svou slávu. Jeho brány zůstanou otevřeny, protože stále trvá den a noci tam už nebude. V něm se shromáždí sláva i čest národů a nevstoupí tam nic svatého ani ten, kdo se rouhá a lže, nýbrž jen ti, kdo jsou zapsáni v Beránkově knize života. Amen. Milé sestry a bratři, milí přátelé, milí hosté této bohoslužby, posledních několik sobot v rámci dopolední pobožnosti, dopolední bohoslužby jsme prožívali mimořádné modlitební chvíle, kromě jiných také za bratra Jiřího Veselého. Prosili jsme za jeho uzdravení a když by Pán Bůh dopustil jeho odchod, tak abychom měli sílu přijmout to. Dnešní základní text našeho společného přemýšlení nad Božím slovem je z té velké známé modlitby Otčenáš. Je uveden tedy v Matoušově evangeliu, jak asi většina z vás dobře ví, v 6. kapitole a já mám na mysli verš 10. Je to část této modlitby Páně. Čtu z Matoušova evangelia z 6. kapitoly verš 10. Přijď tvé království, staň se tvá vůle jako v nebi, tak i na zemi. Tato třetí prosba modlitby Páně, jak ji říkáme, obrací naši pozornost pouze jedním jediným směrem k Bohu. Nejprve se tedy v této modlitbě ten, kdo ji prožívá, soustředí na Boží slávu, na Boží království a pak na Boží vůli. Teprve potom přicházejí na řadu další věci, jako je prosba o chléb, za odpuštění a jiné. Hloubka této modlitby je právě na jejím samotném začátku, který nám přináší úlevu a také je naší nadějí, ale i velkým osvobozením. Tedy to, že můžeme své první myšlenky při modlitbě orientovat k Bohu. Soustředění na sebe a další hodnoty, další věci teprve následují. Tím nás chce Ježíš něčemu naučit, ale také nás chce především povzbudit. Ta prosba, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi, je mezi těmi ostatními velmi výrazná, ale zároveň také bývá zdrojem obrovských, velkých nedorozumění. Nad tímto tématem o Boží vůli dospělo mnoho lidí tak daleko, že se s křesťanskou vírou naprosto rozešli. Jeden z důvodů je ten, že jsme si s Boží vůlí zvykli dávat do souvislosti spíše jenom ty horší zkušenosti, které v životě prožíváme. To, že máme, co k životu potřebujeme, že máme své rodiny,
že máme kolem sebe své přátele, kteří nás mají rádi, že jsme někdo více, někdo méně zdraví, za to jsme třeba i vděční, ale často to ve svém myšlení nedáváme do přímé souvislosti s Boží vůlí. Ačkoliv právě tímto způsobem se Boží vůle projevuje tak, jak je Pánu Bohu naprosto nejpřirozenější, nejvlastnější, nejbližší. Vždyť když Bůh stvořil Adama a Evu, tak měli zabezpečené všechny potřeby, včetně těch vztahových, byli zdraví a Bůh byl samozřejmou součástí jejich života. Dále to, co pro nás Hospodin chystá do budoucnosti, bude to samé a připravuje pro nás spoustu dalších milých překvapení. Z toho plyne, že i v našich současných podmínkách, které denně žijeme, Pán Bůh projevuje svou vůli mnoha dobrými věcmi, které užíváme, i když v důsledku hříchu je to všechno jen částečné a hodně omezené, je to limitováno. Modlit se buď vůle tvá, v konečném důsledku znamená Pánu Bohu říci: Pane, nerozumím. Vůbec tomu nerozumím, co se děje v mém životě a v mé rodině a v mém sboru a v mé církvi a na tomhle světě. Pane, nerozumím, ale důvěřuji. V této souvislosti je pozoruhodné sledovat u řady postav z Bible, ale i z pozdějších dějin, k čemu oni došli, když se modlili: buď vůle tvá. Mnozí tito lidé si uvědomili jedno velmi důležité. Důvěřovat, třeba i v ty nejtěžší chvíle života, je mnohem víc, než rozumět. Víte, kdybychom všemu tragickému ve svém životě do detailu rozuměli a uměli to vyložit, vysvětlit, ale přitom bychom neměli komu důvěřovat, kdybychom nemohli důvěřovat Bohu, pak by to tragické bylo tragickým na pořád. Důvěřovat neboli doufat v Hospodina je víc, než dokonale rozumět. Tuto zkušenost měl i David, autor 16. žalmu. Dovolím si ho přečíst. Čtu žalm 16. Ochraňuj mě, Bože, utíkám se k tobě. Pravím Hospodinu, ty jsi panovníku, moje dobro nad tebe není. Svatým těm, kteří jsou v této zemi, pravím, těm vznešeným, jež jsem si oblíbil nade všechno. Útrapy se rozmnožují, kdo běhají za jinými bohy. Ani trochu krve v úlitbu jim nedám, jejich jméno nepřejde mi přes rty. Hospodin je podíl mě určený, je můj kalich. Můj los držíš pevně, Hospodine. Měřicí provazce mi padly v kraji blaha, moje dědictví je velkolepé. Dobrořečím Hospodinu, on mi radí, i v noci mě moje ledví napomíná. Hospodina stále před oči si stavím, je mi po pravici, nic mnou neotřese. Proto se mé srdce raduje a moje sláva jásá, v bezpečí přebývá i mé tělo, neboť v moci podsvětí mě neponecháš, nedopustíš, aby se tvůj věrný ocitl v jámě. Stezku života mi dáváš poznat, vrcholem radosti je být s tebou ve tvé pravici, je neskonalé blaho. Bratři a sestry, v těch našich zmíněných dějinách se v dokonalé míře ono buď vůle tvá
už vlastně také naplnilo. Ta naprosto jednoznačná Boží vůle má dokonce jméno. Ježíš Kristus, Mesiáš, neboli náš Bůh je s námi a je naším zachráncem. Protože za nás Ježíš zemřel a byl vzkříšen, je naším zachráncem i před definitivností smrti. Díky Boží vůli, tedy Kristu, je smrt spánkem, ze kterého budeme probuzeni. Prosba buď vůle tvá znamená dvojí. Jednak to, že se opravdu znovu a znovu chceme poslušně podřídit tomu, co chce Bůh, protože jsme po mnoha vlastních pokusech a po mnohém zklamání nad sebou samými poznali, že to, co on chce, je pro nás vlastně nejlepší, i když tomu nerozumíme, ale důvěřujeme. A pak tato prosba představuje naše pokorné vyznání víry a také naše nejtoužebnější očekávání, že i v těch věcech, o kterých nemůžeme říci, že by byl jejich původcem Bůh sám, si právě on za cenu života svého syna vydobil právo říci poslední slovo, tedy svou vůli, a tou je naše záchrana, tou je naše spasení. Bratři a sestry, kdo tohle ví a prožije, pak taky dostává od Boha sílu pod vlivem onoho buď vůle tvá nést to, co nás mnohdy zasahuje a co na nás mnohdy tak těžce doléhá. Tento postoj není jakousi zbožnou rezignací, ale důvěrou v to, že tam, kde je bolest, takže přijde také pomoc. Tam, kde jsou úskalí, Hospodin najde východisko. V odcizení najdeme jeden druhého a nakonec nad hrobem řečeno buď vůle tvá, neznamená, že jsme zbožně přitakali smrti, ale naopak, že se upínáme k naději, která má konkrétní název, věčný život. Ten je Boží vůlí. To je ve shodě s oním buď vůle tvá. Ještě se kratince věnujme tomu dovětku buď vůle tvá jako v nebi, tak také i na zemi. Tato slova kromě jiného jenom podtrhují, co jsme si před okamžikem řekli o věčném životě. Skutečně Boží vůle bude definitivně naplněna až na konci času, v době, kdy bude naprosto dokonale přemoženo všechno zlo a kdy bude odstraněn i náš poslední nepřítel, tedy naše smrtelnost. Z toho plyne, že dokud budeme žít v těchto podmínkách a našem těle, je naplnění Boží vůle v plnosti, v absolutní míře, teprve před námi. Ale také, když se modlíme buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi, tak tím vlastně vyjadřujeme, že ta naděje, která je teprve před námi, se pro nás nestává únikem z reality našeho současného všedního života, ať už přináší radost nebo naopak. Na základě toho, co jsme si řekli, je modlitba buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi stále velmi aktuální. Ale je pro nás rovněž velkou výzvou, abychom vyznávali i jako společenství. Pane, nerozumíme, ale důvěřujeme ti. Čtu žálm 130. Z hlubin bezedných tě volám, Hospodine. Panovníku, vyslyš můj hlas. Kéž tvé ucho pozorně vyslechne moje prosby.
Budeš-li mít, Hospodine, na zřeteli nepravosti, kdo obstojí, panovníku? Ale u tebe je odpuštění, tak vzbuzuješ bázeň. Skládám naději v Hospodina, má duše v něho naději skládá, čekám na jeho slovo. Má duše vyhlíží panovníka víc než strážní jitro, když drží stráž k jitru. Čekej, Izraeli, čekejte, sestry a bratři Smíchovského sboru, na Hospodina. U Hospodina je milosrdenství, hojné je u něho vykoupení. On vykoupí Izraele ze všech jeho nepravostí. Amen. Hospodine, ty nás znáš, jak jsme četli ve tvém slovu, a je to pravda. Je to jedna z pravd o tobě samotném. A ty také víš, jak často chceme přijít věcem na kloub, jak chceme tu svou logiku, na kterou jsme si zvykli, chceme ji uplatňovat do všech oblastí našeho života, a leckdy jsme právě zklamaní, protože v tom životě to často chodí a vyvíjí se úplně jinak, než jak my si představujeme, a neběží to podle té naší logiky. Pane, ty víš, že nám je z toho kolikrát zle a že nám je z toho smutno a že prožíváme bolest. Že tohle je vlastně jeden z největších konfliktů, který prožíváme sami v sobě i jako věřící lidé, jako křesťané, že tak málo rozumíme. Ale Pane Bože, děkujeme za ujištění tvého slova, že nerozumět ještě není tak strašné, ještě není tak zlé. Ba právě naopak. Děkujeme za ujištění tvého slova, že i když nerozumíme, a právě proto, že nerozumíme, takže ti můžeme důvěřovat, nejenom v tebe věřit, ale důvěřovat v cestu, po které nás vedeš. V to, že tvoje vůle se naplňuje nejen na tomhle světě, ale že v tom konečném důsledku ono buď vůle tvá se naplní, až přijde Ježíš podruhé, a ty vzkřísíš všechny ty, kteří zemřeli ve víře v tebe k věčnému životu. Pane Bože, děkujeme, že v Ježíši Kristu a pro jeho zásluhy tomuto tvému slibu, tobě samotnému jakožto životodárci, můžeme důvěřovat. To je víc, než rozumět. Protože v bolesti, kterou prožíváme, nezůstáváme sami, důvěřujeme-li ti. Ty nás provázíš utrpením, dokonce stezkami smrti. Ale když se na tebe spoléháme a důvěřujeme ti, pak právě ona důvěra jako dar od tebe nám otevírá v každé takové situaci naději do budoucnosti. Vlastně i ve smrti a odchodu z tohoto života nám otevíráš naději v život věčný. A toho se chceme držet jako společenství církve, ale také i jako jednotlivci. Pane Bože, děkujeme, že tvůj syn Ježíš, který se stal člověkem, dokázal jedinečným způsobem soucítit s lidmi, kteří prožívali bolest, ztrátu, kteří prožívali zklamání, kteří slábli ve víře. A tak, Pane Ježíši Kriste, děkujeme, že můžeme následovat tvých šlépějí, jak píše apoštol Petr, i v tom, že máme soucit s lidmi, kteří prožívají svou bolest, protože jim někdo zemřel. Děkujeme, že nás vedeš k tomu, abychom to také dávali vhodným způsobem těmto lidem najevo. Děkuji ti, že díky církvi nejsme nikdy sami, ale především děkujeme, Pane Ježíši Kriste, že díky tobě nejsme sami. A za to tě chválíme, velebíme, uctíváme a důvěřujeme. Amen.